A jak vy jste na tom jako ajťačka? Výborně. Jo? Mailujem, opravujem rozhovory, čítam zprávy. Tak to je výborný, pevný se ani potřeba. A mám aplikaci několikých skvělých novin, slovenských a českých. Takže co potřebujete? Všetko viem, ale neviem, či je dobré mať ten... Ja to musím preložiť do slovenčiny. To nie je chytrý telefon, lebo chytro je po slovensky rýchlo. Ale chytrý telefon sa u nás povie bystrý telefon. Ale nikto to okrem mňa nepoužíva. No, ale ten bystrý telefon, to je niečo strašné, pretože on ukazuje nám, spotrebiteľom, že aký je strašne bystrý a čo všetko dokáže. A než človek urobí nejaký úkon, tak musí urobiť asi 12 úkonov. No to sa pořád, tak... a pořád to narústá, že jo? Áno, stále, takže... No neviem. A další vec, to si neodpustím, ono, když toho tolik hrajete, ano. Tak je tam taký ohromný nápor na pamäť, že jo? To je najmenší problém. Jo, to je krásne. Ale veď to všetci vieme, že pamäť to je vlastne taký sval. Tak ako futbalisti, keď trénujú a proste, aby tú loptu tou nohou, alebo klaviristi, keď cvičia niekoľko hodín, tak proste je to vytrénované. Tak aj pamäť sa cvičí a proste je vytrénovaná. Dokonca som počula, že psychiatri nedokážu diagnostikovať u starých hercov nejakú takú stratu pamäti alebo, nedaj Bože, stareckú demenciu. No, pretože tí herci majú staropamäti. No ne, pretože on ten herec mu tam říká text. Básne, role. On mu tam říká text, role, a ten doktor si myslí, že on mu říká souvislý príbeh. Ale vedia to zahrať. Niektorí to vedia zahrať. To je obdivuhodné. A niektorí to umieš zahrať taky. Nebo dúfam, hrajú, že aj ja budem ten prípad. Jo. Dúfam. No, ale tak je pravda, že... Anglické. Anglické. Akurát som minule bola v jednom nemenovanom divadle a predstavenie bolo pekné. Ale neviem, akustika, či bola dobrá, alebo či herci takzvané teda neartikulovali dostatočne. Takže som chvíľa nerozumela, alebo už som nahluchla. A našťastie hore boli anglické titulky. Jo. A už mi bolo všetko jasné. Som si to poskladala. No, poskladala. No, co teďko? Můžeme se těšit, že nám přichystáte k tomu, co jste vyjmenovala, tak něco skončilo. Teďko nedávno, tak zase něco přibude, ne? No tak přibudne, ale našťastie až na jar a v mesiaci apríl. Mám urobiť jazykový management. Čo je apríl? No apríl můžete použít, protože my jsme na to zvyklí z angličtiny. No tak to je dobré. No ale hrala jsem raz v jednom představení, kde ma požiadali, aby som teda nakoniec hrala po slovensky, ale povedali mi, že ale... A mala som tam vetu, že ďakujem, nie som hladná, v júli som mala šalát. A to bola vtipná replika, ale povedali mi tvorcovia, režisér a pán riaditeľ divadla, že slovo júl nebudú českí diváci rozumieť, takže aby som... hovorila teda síce po slovensky, ale aby som povedala, že ďakujem, nie som hladná, v červenci som mala šalát. No to je taký jazykový management. No ale ja viem o vás, Čechoch, že vy sa výborne učíte cudzie jazyky. Takže žiadny problém by to nemal byť. Taky, no a tak... Jún, júl, august. No ale tak to je stejný ako v angličtine. To, no, když jste to práve, převzali z angličtiny. No právě tak, proto mi to nebylo jasné, že prečo... No to byl možná jeho problém. Ale to zas nie. A nebo měl takový... On myslel na těch diváků. Čo? No nebo se bál, že přestanou tam lidi chodit a říkat, tam bylo něco s tím Julem. Ano, ano. A já nevěděl, kdy to ano, je, tak na to nechoď. To je Julo? No, to je Julo? To je Julo. Nechoď na to, Jardo, tam je to nesrozumitelný. No ale já si tohle moc nemyslím. No ne, ale tak co teda? Můžeme čekat. No, tak na jar ma čaká spolupráca s jednou mojou výbornou kamarádkou. Já nevím, či to můžem prezradit. No tak řekněte náznakově jenom taky. Náznakovo je to, ona se na mě trošku podobá. Nedávno byla u vás tu, seděla na této sedačce. No ale bude to a ona to bude režírovat. Aha. Ja už som to prezradila. Ja v tom budem hrať a potom, že sa budeme striedať, že raz bude hrať ona, raz ja. Aha. Ja budem hrať po slovensky, aby to bolo také pestré, a ona po česky. No ale my... Ale ináč nič neprezradím. Ale mohlo by to byť veľmi dobré, keď sa to vydarí. Držte palce, držte palce. No a ten film od pana Šulíka, ten pojde do kin kdy?
Ten už je vraj hotový, ale kedy půjde do kina? To nevíte. To nevím, ale... No a tak tohle, ta první série už je přetočená. Jo. Protože jinak bychom to nemohli ani. Jasně. A tak to vás bavilo, takže možná bude druhá, ne? Když se na to budou lidi koukat. Když se na to někdo bude dívat, může se stát. Možná, že najdu sílu ještě na jeden ten jo. Fight závěrečný. A co byste dělal pořád, jako? Dobrá otázka, no tak já nevím, tak já tak ty chodil po hospodách. Ty běžej, ne? Ty neběžej jen tak, jako to funguje. No, musíte tam... jako popostrkovat. No dobře, tak se zastavím a řeknu nějaký problém nebo něco. Jo. No, co to máš za vomastek, vyměň to. To jsem se ti říkal, že volej starší, jak 3 roky dáš jinej. No, tak, ten by ještě vydržel možná. Ne, tak a když si vyberete dobrý lidi, což si vyberete, to jsou ty, co vám vyhovujou. Jo. A dobře vařej. Jasně. No tak na to jenom dohlížíte, ne? Občas nějaký nový recept. Ale jo, no tak jako máte pravdu, no. Zdá se to být jako, že by člověk nemusel dělat už nic, jako, ale, no. Ale tak jako... No, já jsem čet někde, už si taky chci žít trošku zvolno, ještě jsem si říkal, já mu rozumím. Jo, no to je můj, to je, už říkám asi 10 let, ještě se mi to nepovedlo, tak vždycky si říkám, tenhle rok už to jako trochu uklidním, ale tohle se fakt nedalo odmítnout. Tohle ne, tohle bylo, chápu. Tohle bylo skvělý. No a teďko, někde jste si tak postesk něco s mladejma, nebo s čím jsem koukal? Myslíte, který mladý? Jako mladý Češi. Že no, jsou rozmazlení, nebo něco takového, no to v tom jsou, smyslu to bylo. To jsou, strašně. Jo, ale to jste jako, máte ten poznatek z toho, jak přijímáte ty lidi, nebo co? Ani ne, na mě ne. To tak působí, nebo jako hosti? Jako, na mě to působí tak celkově, no, že ty lidi jako jsou čím dál tím jinší, nebo že... No ale že, tak jako, to nemůžete, znáte to, jak nám říkali furt, jak to bylo za války a tohle, to jako... Měli pravdu, ale... Já vím, ale to jako... Mně se začínají líbit přísloví, který mi říká moje maminka, který jsem nenáviděl, když já jsem byl mladší. Věku. Já když to víš, a na všechno má přísloví moje mamka. A já jsem si vždycky přísahal, že to nebudu používat. A to používám. Jo. Nebo používám, říkám si, že na tom něco je, jako. My mladí ležáci, staří žebráci, se to je za keci. My v tvých letech. No ježišmarie, válku co? Na vás. No válku, všechno no. Tam probíhalo. Tam. No. Takovej lekus chleba, víš, co bychom za to dali? No je. Já jsem vždycky říkal, furt vzpomínáte. Jak to, že vyhazuješ ten chleba? Ne, nevyhazuj no. Nic. No a tak, a jak to děláte vy? S kým? S TripAdvisorem. Ne, když si chcete vybrat restauraci. Já třeba se podívám na tohleto, o čem se tady bavíme, a pak teda se ale podívám na ty stránky ještě té hospody. Jako na webovky. Jo. A pak to na mě nějak zapůsobí. No to já tak taky. Já to používám jako návod, kam se mám podívat, ne, že bych se tím řídil, že to bude dobrý nebo blbý. Ne, to já se taky podívám. Já se dokonce podívám na Street View ještě, kde se tam dá parkovat. Což v Praze je zbytečný, asi ne? Je, svým způsobem. Asi. To je jenom, že zjistíte taky ne. Jo. Ale taky člověk vidí, jako kde to je, to místo a tak, protože i to hraje svoji roli. A druhá pravda je doporučení, že jo? To je to nejlepší většinou, no. Samozřejmě, když vám poradí, kdo se tam vyzná, tak to je k nezaplacení. No takže to je dobrý. A ono, jako když vám to dovezou, jak to nepoznáte. Než oni se s tím vykotrcají na té koloběžce, ne, nebo pozor. Tam kole, když tam dojedou, tak, ne, tak je to setřesený všechno dohromady. Ne, to máte pravdu. Máte jednou rozpuštěnou jste... šťávu z červeného zelí do té šťávy na tu vepřovou, vypadá to strašně. Teď se má na to dostal chuť, jak se to popisoval. Ty šťávy do sebe a tohle. Kůrník, to bych si dal hned. Vepřovej koktejl s knedlíkem. A ještě v plastíku, a to pak mám rád. Ale my jsme si jednou objednali omylem na tom, no, ten Uber Eat, no. Ten jezdí na kole. Bylo nám divný, pe 2 hodiny nejel nikdo. Píchnul asi. Ne, přijel úplně vysílený člověk, který vůbec... Přivez nám ledový jídlo a říkal, to je krpál se. Ten šlapal asi hodinu. Čili to musíte dát pozor, žádný kola jako. Jo. Musí to být jako služba, která má šmenc to. No, motorizovaná. No, ale na druhou stranu dneska tady, že jo, v Praze není problém jít do všech těch restaurací a můžete francouzská, mexická, jasně, španělská, nevím co všecko. A tak dále. Ale a teďko je další TripAdvisor. Co tomu říkáte? To je jiný kafe. To, jako, abych na to nesázel. Ne?
Já jsem teda šel do pár hospod, kde zrovna tenhle server říkal, že to je bezvadný. No já to taky nejsem vždycky tak přesvědčen. Vždycky je to blbý, jako. Vždycky, pro mě. Jo. Já nemáte jsem... nějaký starý mobil nebo něco? Ale vím, já jsem vždycky kouknul a je to super, jen tak, tak jsme sem dostali. Dojeli jsme tam, že jo, navigace, šílenost. Přijeli jsme tam prázdno, že jo. Pingl nametený, jako. Kuchař záru, usmolený, kouřil tam, že jak sádrovej ježek tam. A vy jste do nějaký plnej, takový, to byla nějaká folklorní restaurace? Ne, ne, do TripAdvisor nám poradil, že to je skvělý. Jo. Myslím, že ne, já to teda dělám jinak. Jo, ale jo. Já si taky nemyslím, že to je stoprocentní. A taky to hodnotí turisti, kteří všude tak jako jezdí, oni nikdy taky nemají... Taky se v tom to švindluje, no. Jo. Jo, jo, jo. Tam se švindluje, no. No a jak? Že se tam dávají falešní lajky. No, chodí, přišla nám, já jsem někde říkal, už přišla nám nabídka, jako, že si se chceme poskočit o pár míst dopředu, že jako pošlem někam $100 za týden a že to bude zlatý. Že to bude, jo. No. A co říkáte tomu, jak jsou všechny plný ty restaurace vesměs? Lidi vydělávají dobrý peníze, není jim to líto. Vy už teďko jdete do těch stařeckých řečí trošku, ne? Takovej těch. My jsme stejně neročník, tak co já vím, dělíte, že jo, no, ale já jsem no. Mentálně mladý. Jo, tak... jo, takhle, no. No tak jo, tak... Já to předstírám, rozumíte, pak si tam budem notovat vzadu. Ne, ale že... Ne, tak to je dobře, ne, ale myslel jsem takový to, že utrácí a to, mně se to líbí, když... Mně se to líbí strašně, já si myslím, že žít se má na plný pecky a jako šetřit, jako nemá asi smysl úplně. Jídlo je furt v Čechách relativně dost dobře dostupný v restauracích, takže... Naopak, to užít. Dneska už začíná být problém, když jste takhle zhejčkanej tady z Česka, tak přijedete ven a tam se začnete někdy ošklíbat. Souhlasím s tím, co říkáte. Jako, co vám přinesu, si říká to, tohle, jako za ty prachy ještě ke všemu. Jo. Jo. A je to takový až drzí. Nedávno jsme byli v Bruselu a přímo na tom hlavním náměstí, co si nám tam dovolili naservírovat, to jsem říkal, to nedostanete ani, to jste nedostal na staroměstském náměstí v roce 90. Jako. Fakt. No, že jo. Berou za to statečně chlapci taky teda. Nejsou. Ale jako když už někdo přijde, že jo, tak máme na vybranou, buď no. To být na něj hodný, aby nám tam zůstal, anebo říct mu, co chceme a snažit se ho naučit jako to, co je zapotřebí, co by mu mohlo, aby si pomohl a vydělal si dobře, tak se mu snažíme jako radit, co má udělat. Protože ten číšník je vlastně takový jako prodavač, jo? Číšník, no. Který vám umí něco podat, to není k ničemu. Potřeba, aby ten číšník toho prodal vám co nejvíc. No a zase nesmí být moc vlezlej. Jsi to bude akorát, no, je to těžký. No, to je těžký. Je některý těžký. Zase furt na vás ležejí s řečma. No, chvilku se to jako samozřejmě tady nosilo, že vám lezli do zadku, no. Aby začali být chytrý, moc joviální. No, no, jako, no. Trefit to přesně. No a to je, učíte vy tu míru? Myslím, že jo. Jo. Jo, aspoň jim to jak se snažíme jako říct, jako co by měli a neměli říkat a jak se mají chovat. A je, jo. Teď, je teď nějaký problém, takový ústřední problém v gastronomii, myslím, nebo v restauracích, s čím se potýkají. Ale to je zajímavé, že já jsem si nikdy neuvědomil, že jsme tak vysazení na jídlo. Ale Slováci taky, ne? Ano. Na Slovensku se taky obídají. Ano, ano. Na tom se mě zdá sympatický, protože pak jsou takový ty národy, co žerou jen sendviče, to není ono. To není ono. Nehledě k tomu ještě, co si myslíte o té zdravé stravě? Vegani, tohle. Já si o tom myslím, že asi ať si každý jí, co mu chutná, samozřejmě. Máte taky tam jídelníčku pro vegana, máme, pro vegetariána? Máme a prodává se to dobře, jako, ale samozřejmě každý má nějakou preferenci, my se snažíme to respektovat, snažíme se v tom směru nějak to neodbejt smaženým sejrem, že jo, takže se snažíme si s tím dát nějakou práci. 30 let, jo. Jasně. Já nemám skoro nic jiného. 50. Dlouho jsem neměl hlad, jako že bych měl fakt hlad. Jako, jako hlad? No, neznám. Vy jako neznáte takový to, že byste chtěl jíst a nemůžete? Že není co, nebo no, že není co? Ne, ne, já mám vždycky něco k jídlu. Vždycky. Já se nevzdaluju na nebezpečnou vzdálenost od nejbližšího jídla. Já jsem v kontaktu vždycky. No, já jsem v kontaktu, než to sežeru. A pak kontakt končí ze strany jídla, jako.
No já žiju svůj život od jednoho kontaktu k druhým. No, ale takhle, tak... to. Máte nějaký recept pro mě na léto? Já jsem si říkal, že byste mohl zkusit. Mám dobrý recept na panenku, jestli chcete. No, řekněte. No, já to hodím na ten grill, jo. No. Teď zkusím trochu polníčku, trošku rukoli no. A dávám tam rajčata někdy. No. Znáte ten recept? Neznáte asi. Tohle je takzvaně velký Krausův oběd. A ty rajčata musí být malý, abyste se nezdržoval. No, já to nebudu kraj, to stříká, hele, takovýhle, to nebudu. No. A nápoje slahví? Nápoje slahví, já taky vždycky. No. No. Protože, podívejte, já jim proto, abych žil. Nežiju proto, abych jedl. Což si říkám jenom, než dostanu hlad. Jasně. Já si říkám, no teď jde o to, abys žil. Jo. No. No. A to mám obráceně. No já vím, že jo. A to mám obráceně. Ukáž ten poťák. No dobře, a kolik jich uděláte? To děláte na Instagramu hlavně. Ano, ano, ano. Jo. Na kolik jste jich ušel? Já vím, že jich je tam hodně, že jo? Tak asi okolo 100. 100? Dejí, no, 150 možno. Nepočítám to takhle. No ale počítáte si ty sledující, že jo? A tak ano, tak to je dost podstatné, to má teraz živý, takže jich je viac, tím asi lepší. Jo? No. A kolik jich je tam teď? 300. Teraz nějakých 214 tisíc. No. Ale já to měl taky, to je docela pátračka, ale vy se musíte obrátit na Facebook, což já se obrátíte tak, že si založíte svůj profil. Ne, prosím mě. A můžete se obrátit a říct, tenhle je falešnej a oni si budou ověřovat, jestli vy jste ta pravá paní Zuzana. Ach bože, no, to ani nedožijem. No ale tak s tímhle problémy... No ale s tímhle tam zatím problémy nejsou, to začne, že si budou lidi krást ty věci ještě, ty nápady. Určitě ano, no. Já jsem zatím na Slovensku a i v Česku asi sám, kdo nějak tak paroduje, alebo tak. Ne, to takže... ne, ale že si začnou dokonce jako koukat hodně, do... a tak, no, myslíte, hodně no. Dozelí. No, ale to je jedno, tak tenhle ten Instagram nebo zábavné scénky, to je něco, co tam lidi hledají a baví, je to, no tak... Je to... Tak proč jich nezabavit? Cože? Tak proč jich nezabavit? No, proč jich nezabavit? A ty, my jsme tady měli, když si ty budeš ještě do Ameriky, ty dva kluci naši. A nevím, jak to dělá. Myslím, že to dělají v Americe docela úspěšně teda. Super. No. A vy si to sám vymýšlíte? Mám veľa kamarátov, ktorí mi pomáhajú, ale snažím sa byť aktuálny a trefný aj na politickú situáciu a tak reagovať, takže áno, nosnú časť si vymýšľam ja, ale veľakrát mi aj pomôžu kamaráti, za ktoré im chcem poďakovať za tieto rady, takže aj kamaráti. A co tomu říká vaša partnerka? Ja nemám partnerku. No vidíte, aký to má dôsledky. No. Jak to? Já nebudu mít partnerku, jak tak budu mít někdy partnera, ale tak momentálně partnera. Jsem single. A partnera takže... nemáte? Nie, nie, já jsem single. No a to je ten Instagram. A vám jako? Já? Hej, jako to mám dobře na tému. Mladý. Ještě mám... velmi mladý. Ne, tak mě to zajímá, protože ono to totiž žere hroznýho času. Je, a určitě ano. A ještě... A stále to máte za sebou, tu prácu, takže... No a pořád se, a teďko ještě pak se to často konzultuje, a my se často přitom dohadujou, co je toto hezký. Hmm. Nebo komu se to líbí, tak tam jsou ty partnerské problémy vznikají. Hmm. Že on to pustí a ona, nebo on řekne, tohle se mi nelíbí, to si dělal líp a tak dále. Takže oni se někdy kvůli tomu i rozejdou, že? A my to známe z té druhé strany, jako my. Jo. My jsme dřív se koukali těm hosům do očí a teď se jim koukáme na temena, že jo, protože všichni tam sedí. No to je pravda. No to je pravda. To je hrozný, že jo? Dneska v restauraci jako máte minimální šanci ochutnat jako teplý jídlo, protože než si to všichni vyfotěj a nazdílej to, tak je, teda to můžete bruslit. Jako to je pravda. To je špatný. To mně nedošlo, vy roznesete jídla, slyšet jenom, jak to mastěj. A pak další aplikace bude, stěžuj si, máš to studený. Jako. No ne, ale to je pravda. A druhá věc je, oni často sedí spolu, stejně jsou oba na mobilu, což je daný tím, že zabaví se sami hůř, než je zabaví ten mobil. Zdá se. Ale ono to je konkurence, tak ono jako, když ona má ráda, nevím, animované pohádky, tak jaký to nahradíte u toho stolu? Ahoj, já jsem Mišák Miky, jako. No, takže ona ta nabídka je jako velká, ale tohle to výborně zpátky na dráze, to jsem si říkal, není to tak ještě úplně vyladěný, ale dneska mám to říká, samo ten přístroj už mě vypni, nebo nabízí, že by se vypnul, aby si, jak si hlava odpočala.
Narušuje to spánek, způsobuje to nespavost. Pokud si nezapnete filtr modrého světla. A to si můžete dát i automaticky po 10. Já to mám daný od západu slunce. Ano, ano. Ale já to říkám tady kolegu. Taky trošku si je dávám jako při tom. Ne, já zažil starou pedagogiku a tahle nová by mě už bavila. No, no. To je zábavnější, jako otevřenější, svobodnější. No to je taky, že ty rozdíly se smazaly, ty malí děti často koukají na pořady pro dospělé na internetu, že jo? No, to je hrozné. No, to není to, tak oni ty věci vědí dřív, no. Hej, o dost skôr, no. Moja kolegyňa mala teraz taký problém a opýtala sa ma ako pedagoga, že čo má s tým robiť. Ja som jej nevedel dať radu, že našla niečo také, akože svojmu dieťaču, že už také niečo pozerala v mobile. Tak jediné, čo som jej vedel, samozrejme, sú to detské také tie poistky, že aby tam sa nejaká kontrola rodičovská. Ale čo teraz s tým, ako s tým naložiť, keď už vieme, že tam bola a fakt, že 7-ročné dievčatko, 8-ročné dievčatko, no takže to není sranda, no. Treba na to dávať pozor určite. No to se nedá uhlídat. Asi. Nedá a končí to ve škole, kde jí pošlou spolužačky Snapchatem, nějaký přáníčka. Tam nejsem například, vidíte, na tom Snapchatu. Ani na YouTube nejsem, já jsem byl na Instagrame, vidíte. No. No, tak ono to takhle, že člověk si pořád říká, že ještě vlastně by měl být tam a tam a tam. A mezi tím vzniknou další sociální sítě, některý mezi tím zaniknou, bo některý začnou říkat, to už je out. Out, jasné. To ako a teraz Facebook vlastně. Facebook, no. To je jenom pro starý už. A... takže vy máte Facebook? Máme šanci. Já mám Facebook. No. No, a to máte jako fanpage, alebo taky soukromý? Já mám fanpage i soukromý. No, nech se páči. A tu nemáte, tak to máte dost roboty s tím potom? Jasně, tak nemám tolik roboty, já se tomu věnuju jenom kvůli té práci. Aha, tak. Jako, že bych tam psal dneska, trošku mě tlačí bříško, měl jsem hráče. To nie, že? Já to vůbec nechápu. Takže si ani nefotíte jedlo? Ne, ne. Ale uvažoval jsem o stolici. Abyste to aspoň tak doufám nějak... No, že bych to poslal, že napsal, hele, dneska dopoledne, tyčo, nic. No, pozri, já no, nevím. Tak co, jako, a možná byste dostali nějaké rady, no. Ne, ale tak tam lidi píšou, dneska ráno jsem se stěhovala, bože, mě bolej záda, jak jsem, a já si říkám, a proč to píše? Ale těm lidem to dělá dobře. A já si to čtu někdy s úžasem. Jako já někdy si vlezu do úplně cizí domácnosti a tam s nima žiju tohleto. Dáme ten kočárek do kočárkárny a jeda říká, to jste zešíleli. A teď já si to s nima žiju chvíli. Jaké to je? No tak já mám pocit takový voajerský, jako, že jsem někde, kde bych neměl být. A tak, no. A použil jsem to i. Jsem vyřizoval něco v bance a ona říkala, co bych chtěl a to. A já jsem říkal, jakou dovolenou, jako jste měla vyletu. Ona se nejdřív vyhotala, pak zrudla a říkám, a ten pán, to byl manžel? No. A to jsem ale seklo, mám to krásný plavky, má to nádhernou postavu. Ona byla úplně rudá a říká, kam to koukáte? A říkám, vždyť jste to dala veřejně. Já s ní prožil nádhernou dovolenou. A Zdeněk si mě prolí. Jsi takový podrážděný na ty moderní procesy. Vůbec ne, vůbec ne. Ne. Má takový přísný pohled přitom. Jo, tak to já trénuju zase. Jo, jo. No. Ne, tak to tak dneska je, ale na druhou stranu já si říkám, ať si každý dělá, co mu dělá dobře. Mně dělá dobře koukat si zem teda do hrnce občas, ale sám bych to tam nedával, bude nevím proč. A takový to, teď jsem měl kafíčko s chlebem a do toho Jarmě se to líbí, no tak co s tím? Určitě. No to já těž nerobím. Já se jich snažím stále zabávat těch lidí alebo inšpirovat, ale... No tak vy si tam tomu ale rozumím, že si děláte no, vlastně zábavu. Inšpiroval jsem vás nějak? O tom budu přemýšlet. To je nádokšuje, dobré. Ne, ale tak jako, že bych to dělal na ty síti, to se mi nechce teďko. Je to otravné, já vás chápem. Fakt, ani mě se to teraz naozaj nechce. No prostě, tak člověk že... si musí... Ale my tohle dáváme na YouTube. Je, ano, no to si aj pozrím potom. No, vám to nějak prešerujem. Vám povedu čísla. Ale protože si myslím, že to je komfortní, že si člověk to může pustit, kdy chce. Hej. Ale tak já si jdu na to, co mě zajímá. To tam je spousta věcí, nebo to mě zajímá, ale že bych se ponozil, kam dají kočárek z Jaruna s Frandou, je mi celkem jen do. A do toho jim píše Zdeněk, že to bylo loni taky to.
Takže to bych si musel ještě sjet dozadu, jako co bylo loni. Jste si aj prozadrali, no, anebo jasné. Najdi si zmínky, no to už vůbec ne. Ale tak je to takový svět, on se bude asi rozvíjet a tohle to je možný, že to bude jednou úplně místo televize. Myslím si, že nie. Televízia má stále potenciál. Áno. A ja sám robím pre televíziu na Slovensku a síce na web, ale myslím si, že televízia má stále potenciál. Ja som bol toho názoru tiež, že pôjde všetko, že to pôjde tými sociálnymi sieťami, ale ne, nie. Ne. Myslím si, že ešte stále na dlhé roky tu. No ono je tam, že to mačknete, ono to jede. Hej. A vlastne nemusíte nič hľadať. No nič. A čo dávajú, to si vlastne pozriete. No. A keď máte len jeden program, ako za starých čias a muselo. Ono jde spíš o to, kdy usnete. No. No. Alebo, inak to by ste nemali robiť kvôli tomu svetlu z toho televízora, že by sme mali mať úplnú tmu, keď ideme spať a vôbec niečo mi do mobilu. A práve ja to robím. A včera som sa dozvedel, že to vôbec nie je dobré, takže asi ho odložím. Cože není dobrý? Tak, pozerať do mobilu predtým, ako zaspávate, lebo... No není, no. No není dobrý, když usínáte, není dobrý hned, když vstanete. Jsou na to asi 2 hodiny kolem poledne, ale ne, když jíte. Čili ho vyhoďte. Asi. No. A nebo si ho udělejte tak, abyste jenom si vždycky poslech hovor, vyřídil hovor a to je všechno. Ale druhá pravda je, že tam spousta lidí se dneska seznámí právě na sociálních. Ano. Víc než jako kde. To bylo dřív v restauracích. Poznáte někoho? Poznáte někoho, kdo se teraz zoznámil v restauraci s někým? Zdeňka. Porajcha. Cože? Zoznámil se někdo u vás v restauraci teraz, že víte o tom? Nikdo nám nic nepsal. Jako ve stížnostech to nebylo. O chvalách taky ne, ale viděli jsme krásné scény. Viděli jsme třeba, že byli fakt ještě normální lidi, kteří požádali někoho o ruku, si klekli a... U nás u stolu požádal holku o ruku chlap, jako bylo to krásný. Jako dobrovolně si kleknul? Máme takový čokoládový dezert, když se poleje horkou omáčkou, tak ta čokoláda se jakoby rozteče, zmizí vlastně. No a tam jsme mu do toho takhle zasadili ten prsten, borec poklek a bylo to dokonalý, bylo to nádherný. Yeah. On vám řekl dopředu, že tam bude žádný. Jo, jo, to s náma upek a bylo to fakt super. Jo, takhle. Kolik to stojí? Večer, no tak tu cenu toho rezertu, no. To jsme udělali rádi, to je hezká věc. Ten prsten si kupuje on sám, jako. No. To jo. No ne, já myslel, že tam můžete dát jenom takový šmuk, jako provozdobu, nebo to. Ne, ne, byli jsme rádi, že nám věřil, že mu ho neukradne. No, ale vy uděláte takové dort a samozřejmě jako slavnostní menu, jo. No, podle toho, co si ty lidi objednají. No, že chce žádat o ruku, no tak jestli je na to nějaký menu. Je to... Ne, ne, na konci, že jo, on jí pozve na oběd, na večeři, co já vím, co to bylo, jestli to byl oběd, možná tohle. Snídí tu večeři, přijde ten dezert. Jo, a tam je to. Aha. Nás to poleje, holka, samozřejmě slzy, klasicky ještě po staru. No, tak jak to vy Instagramisti už nechápete vůbec. A, ale už je podrážděný. A, už je to tu. Hele, já působím tady trochu staře. Ne, ne, vůbec, naopak. Ne? Já jsem si naopak říkal, co to sem jde za dítě, když jste přišel. Jo, jo. Ale... Hele, a rozchodový menu taky děláte? Ne. Že bychom přišli, stačila by asi jenom polívka, rozchodovka. S kouskem suchýho chleba. To je a tam dobrý, by mohlo být vypálený, nazdar. Byste ho mohl využít tady to. Na rozchod, alebo? Rozchod nedělej zatím, aha, to jsem mu teď poradil. Aha. Ale to je marketingový tak jako prase. Těch je hodně. Šťastný rozvedeme rozchod. Vás jak nikdo. My vás rozejdeme od 16 do 18 hodin. Máme na to speciální stoly tamhle vzadu. Abyste nám nerušili tady. A polívka, rozchodovka, to může být hrachovka nebo něco. No. Nech ho poriadně zduje. No. A tě jako jde v plný parádě. Jo. Ale ne, že byste mohl se tam podívat na tohleto zásnub a máte taky námět na parody. No například, ale myslím si, že na Slovensku je čo to parodovat i u nás na Čechách. Já, to je teda pravda. U vás. No já myslím, jako politika, hlavně teraz vidíte, čo se to robí. Ústavní restaurace ty jeho. Tak, já vím, ano.
Takže se dá parodovat, jako, jak se lidi zasnubují nebo žádají o ruku u Polreicha. To musím porozmýšlet. No. Škoda, že už jsem vydatá. Přišla by som. A můžeme spravit nějakou takovou jubilejnou svatbu. Jakože zopakovat, ne? Jasný. Nebo je to jedno, pokud to nebude stejné, další svatba. On dělá jeden dort asi jenom. Ale keby tak našla ona v té polievke ten prsteň. Jo. Ne, polívka je na rozchod. Zásný. Ne, polívka. Tam budou klíče. Já vím, ale... Aha, to je pravda, našla by klíče. Tady máš trošku housky a klíče jsou dole. Až to dojíš. Ne, tak já myslím jenom, že to je taková inspirace. A na druhou stranu, je tam něco na Slovensku, co myslíte, že v Česku není? Když děláte tu parodii, co by se tady dělalo těžko? No, keďže nesledujem nějak velmi vašu politickou situaci. No to bude, to se nedá zvládnout. No někdy. Ale tak u nás tam láko ty politici, takže možno tých politikov vašich by som si netrufal. A modelky, to jde. Vidíte, no. Aj keď Andrea Verešová má například slovenské korene. No. A Simona Krajnová je Češka, nie? To, a on je tou modelek jedno? Asi ano. No. A mě důležitý. Co tím chcete povedať? No ne, tak oni jsou mezinárodní. Aha, tak, ano. Jsou ano. Globální modelky. Mm. Jo. To všechno je globální. Mm-hmm. Kuchyně taky. No, ano. Doufám, že nie. No, vaša nie. No, naše určitě ne, ale... Ne, ale tak jako globálně všichni se cpou, no, globálně. No, ne, globální ale, vlivy jsou samozřejmě. Ne, ale kuchyně jsou. Vaše je taky globální. Jo. No je. Je. Vy jste taková gastronacionalistka jako. No, já myslím, že každá kuchyňa má to svoje, že? No má, to je, ale tak si můžete jít. Že dát. To je fantastické, že ochutnám. Ale oni vám dají českou kuchyňu, vietnamskou, francouzskou kuchyně. Prosím. Tam budou dvě, tři jídla ze slovenské kuchyně. Však ano, ale já jsem myslel, že to myslíte tak, že globálně jakože poměšat to všecko dokopy, to by bylo hrozné. To si dělám hrozné. Já v tom plastu, ale oni... Ne, ale že tam máte v menu a každý týden je jiný, ano, italská, tak ano, slovenská, no. Nevím, řecká. Že jsou tam ponuky a no, jiný. A oběd kuchyně. Je menu. Máte menu na poledne? Máme. Jo. Nebo nemáme menu, no, máme nabídku. Nabídku, polední. Jo. Jo. Kolik to stojí tam v poledne? Myslím, tady naproti. S polívkou jste z toho za 300 venku. Za 300 venku? S polívkou? S rozcházečkou? No. No. Krásné. Za 300 to jsem venku, když tam nevlezu. Tak to půjdu domů a pí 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 ri ti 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 ri ti a ha ja. Umělý hmoty a jedeme. Jo. Mí dvě jídla, hele. A oni dají ještě dárek někdy. Dnu? Co? Dnu? Ne dnu, oni někdy dají jako, že mám slevu na další jídlo. Nebo že dostanu třeba kolu k tomu zadarmo. Nebo citron, nebo... Nebo něco, nebo dostanu Rýdem kód na příště. Rýdem kód na příště. Nemáme, no. To vy nemáte? K vám přijdu, dám příště. Nevíme, co to je. No, nebo já nevím, co to je. To je číslo, který uvedu příště, že jsem to já, Honza, a dostanu se. Aha, jo, takhle. No, a někdy i dárek dají třeba. Bombonek. Super. Tady dám 3 kila, hele. A ještě Avo. Budou dělat, ještě něco si dáte? Takhle my se neptáme. Ne. Jak dlouho tam můžu sedět, aniž bych si něco objednal? Potom, co dojdu? Kolik hodin? Dám si oběd. Dáte si oběd? Dám si oběd. Najíte se? Najím se. Pak si vyndám notebook, zeptám se, kde je zástrčka. Jaký je heslo na Wi-Fi? Heslo na Wi-Fi. Ano. A pak už to tam rozjedu. A jak dlouho tam můžu žít? No, než ten stůl budeme potřebovat zase, no, nebo tu židli, tak jako chvilku vás necháme, ale jako, že byste tam mohl být celý odpoledne, to ne.
No co to je celý odpoledne? Tak já jsem obědval, dejme tomu od 1 do 2. No. No, pak si potřebuji pár věcí vyřídit do 6. No a pak si dám večeři. No. Taky to takhle jako některý lidi vidějí. Jako... No ne, pak si... Jdou ráno si to rozbalej, 5 těch notebooků a teď si tam jako řešej něco. Jako my tam chodíme a říkáme, tak jaký budete mít další přání? On říkal, nic, neotravuj, my tady jedeme, Instagram zrovna. A tak pak se zkracuje ten čas, kdy se ptáme, jestli budou mít nějaký další přání, aby to pochopili. Já bych řekl, že moje další přání, abyste se mě neptali, jaký mám přání. No, ale tak když, nejlepší to je v Americe, hele. Tam máte ještě masnou hubu a už tam leží účet, panečku. No účet tam může ležet. Já se s tím nemažu. Máme no, toho ne. Tak máte nějaký další přání? Ne. Bum, účet. No ale já na něj nemusím spěchat. No, blbě se tomu vzdoruje.